na ty světový dneska. To bylo by šerý. Já si myslím, že ta školní školy, teda to byla třeba. Stovka. To je dobrá. Těžký jsme už nepřijali, hledali jsme si to sami proti sobě, jo? A ne, já si myslím, že už ani nevědí. Pojď! Jo! Jo! Zegdarlík! Dobře to mělo. Jo, to bylo.
Jo! Tady strany. Tak řekne dlo. Jo.
jsem vyhnal. A další dva blbci tam jsou. Dejte si ten balón, ale dejte si kopat tam za pletivou. Ty tam může být. Tam se to nechávají, tam je u garáží. Taková skvělá mexického dolaru. Darmo tohle. Ruka. Ruka.
ruku, jako když se vyšel rameno, tak to přistál na to ruku, ale já bych to, já jsem to asi málo kdy to vidíš, to bych časný, že... Ale zatím tak dodaš čus. Ten velikán, který měl takový kolik hráčů a kolik hráčů já vymáhám. Pojď! Ale máte hodně, že to míne. Pičo, tohle není už možný, vole! Oh yeah, go ahead.
Ole. Tak znova si dáme, hoši. Jo, tam! Trenére, hodnotí ten dnešní vystoupení svých přeřenců.